nová egyptská Brawl Pass sezóna, kterou jsem samozřejmě koupil. Ukážu vám, jak dosáhnout 60. tier a jak získat free buffies. Tak hoďte sem like, odběr se zvonečkem a pojďme na video. OK lidi, dneska tu máme novou Brawl Pass egyptskou season, takže bychom si to nenechal ujít. Budeme se první kouknout na questy, na buffies a potom do Brawl Passu, OK. Takže co nás bude čekat teďka v dalších dnech? 2 megaboxy, 500 coinů, OK. 3 star dropy, 15 gemů, OK. Dobře. Není to špatný. 8 star dropů, i pořád 10, kámo. OK, dobré. A dalších 15 lidí za tento Battle Pass máte 30 free gemů, 30 jo, 50 a tu máme lidi první buffísku jo, první buffísku free, pak vám řeknu ještě jak můžete získat druhou buffísku free jo, takže si to nenechte ujít. 50 000, ale to už je za exkluziv, jakoby Battle Pass a 3 star dropy chaos. OK, není to špatný, ale zase to není extra dobrý, jo, protože jak se koukneme 50 farm pointů, OK. A 10, nepronechal, protože mohli dát 10 star dropů, jo. OK. Pojďme si kouknout do shopu, co tu máme. Máme tu první skin této sezóny, tématiky, A-Bita za 199 gemů. A takže to, aha, ještě nemáme koupený. OK, takže to budeme zdržovat. Hej lidi, dneska se stal menší bug. Dneska šlo hned po updateu, vyšlo 100 chaos dropů. Nevím, kdo to s vás stihnu, no kdo to s vás zvládnu. Získat těch 100 chaos dropů, ale je to crazy, že taky bug. Naposledy se tady tohle stalo s boxama před asi 4-5 lety, jo. OK, ale jdeme na to nejdůležitější, co jsme tu a teď. Na New Season, OK. New Unlock, Sense of Time, OK. Let's go. Jo lidi, jak vidíte, mám tu aktiv 6, jo, takže mám tu dost Brawl Passu. OK, tak si první půjdeme projít, co tu máme, jo. Máme tu srandal věcí, 103 000, jo. Jak tu hodně to, jo. Bude to pár gemíků, 1000 kreditů, neuškodí, 1000 coinů, což teďka bude hodně na buffies, jako jo. Dneska si taky koupíme buffisky a tady tu, OK, a skinky, OK. A lidi, já asi půjdu aktivovat nový Brawl Pass plus této sezóny. Jdeme na to. Aktiv a jsme tu. A mám hned 24. tier. Je to tier ještě, nebo je to asi tier? Teďka nevím. OK, tak jdeme na to. Bereme si resource, klíč. OK, bereme si druhý klíč, OK, dál. A bereme si další buffísku, ale to už víte, že tady je jedna free. To není žádná novinka, jo? Takže tak. Jo? A čekejte. OK lidi, jsem zpátky, menší výpadek Wi-Fi, ale jsme back. Ozvu se hned, jak vyberu všechny power pointy coiny, jo? OK lidi, jsem zpátky, mám to už pozbírané. A jak vidíte, tak mám momentálně tolik toho, jo? A já jsem se rozhodl, že si koupím jednu tu Blink Buffy, ať ji mám takovou, dalo by se říct jako vzácnější, jo? Není vzácná, ale mít ji prostě takhle, jo? Takže si jednu otevřeme, Buffy, jo? Lidi, jsou to vyhozené prachy, nedělejte to, je to úplně zbytečné, jo? Prosím, Shelly, prosím, Shelly, prosím, Shelly. OK, Frank, OK. Nezlobím se, je to na Franka, dobré. Jo, je to úplně jedno, ale chtěl jsem Shelly nebo takhle. Ale jsem spokojený i s Frankem. Blink Buffy, OK. Je to, máme aspoň jednu, jo? A teďka se půjdeme ještě na brawlera, který se jmenuje Sirius, si vylepšíme. A takhle, tím pádem mám na 11. A takhle by to teďka mělo vycházet. A půjdeme si
tady teďka koupit 2000, takhle by to mělo vycházet. A ještě jednou. Tak, teďka by to mělo být OK. A teďka si budeme koupit okolo 5 buffísek, jo? Takže sám ozvu, jak to budu otevírat, jo? Jdeme na... OK, padl nám hyperka na boa. OK, lidi, řeknu vám takhle. Pokud teďka budu hrát s brawlerem potom, na kterého budeme mít buď všechny 3, nebo teďka kolik nám padne na jako brawlera nejvíce buffís, jo? Takže potom budeme s ním hrát. A vyzkoušíme si hlavně ty buffísky, jo? Protože jsem je ještě neskoušel, protože mám momentálně jenom 4 buffís, jo? Takže se vám ozvu, jak otevřeme všechny 4 buffís, jo? OK, máme tady hyper na Bula. OK, dobré. A máme tu hyperku na Boa. Konečně. Protože on, já teďka nejsem si jistý, ale hyper, ta, která má ten vision, tak pokud on střílí z křaku, tak nejde vidět, což je brutální OP, jo. Což je, a ještě poslední 2 buffy. Ale víme, že půjdeme za Boa hra. Ale chtěl bych třeba na Bibi nebo na Leona gadgetu, což je strašně. Jo, vlastně máme ještě potom, ještě jednu buffy, jsem na to úplně zapomněl. Je to strašně OP, jo. Na Leonova gadgeta. OK, ten je silnej, jako teďka bude strašně overpower, jako bez ničeho, bez OP. Prosím, Leon. A je tam Nita Hyper, OK. Kolik to tam má? Speed a má o 2 sekundy, OK. Ale nebojte lidi, ještě máme jednu buffísku, free. A ta půjde na Leona, protože se může se spawnovat místo klona. Což je opět, jo. Takže tak lidi. Tak. A máme to. A víte co? Uděláme si i menší opening. Uvidíme, co nám padne. Ozvu se vám, pokud mi něco padne, jo? Je poslední star dopad. Nepadlo. Jako fakt mi nic nepadlo, jako. 0. Nic. Crazy. Pokud by tady byly těmi, tak já si budu teďka hned změnit jméno. A ukážu na jaké jméno, jo. Hned. OK lidi, takže máme změněné jméno na Arexik. Jo, já jsem si ho trošku změnil, protože Zerix to bylo trošku mimo tému všeho. Jo. Takže si půjdeme zahrát Bow. Zahrajeme si Boa nebo Leona. Zahrajeme si Boa na Shooting Star. OK lidi, takže se tam ozvu ve hře. OK lidi, mě zajímá jaká bude hra s Boem. Se všema buffískama, doufám, že tu vyhrajeme. Ale hraje se mi otřesně, jako momentálně. Jako vidíte, jak jsem tu seka. Jako to jako bych hrál na 5 FPSkách, jako strašné. Jako než já zareaguju, tak si můžu dávno mrtvej. Jako... No, jak vám... jo, uvidíme. OK lidi, jsme tu a vyhráváme, jo. Tak jsme to seká. Prostě... Jako, to je to přesné. Je to tady. Win. Co tam? 2-2, není to bůh ví co. Ale aspoň to není. OK lidi. A ještě taková menší věc. Začíná nám rush, jo. Dneska je momentálně na double trophy rush, jo. Takže nezapomeňte. Tady tohle to dalo by se říct každý den, jo. Takže tak lidi, mějte se hezky, užívejte dne, dejte like, odběr, sdílejte a vidíme se u dalšího videa. Čau. Ok, máme tu asi poslední minuty tohoto videa, uvidíme, co vám padne ze super rare. Jaj, no nic, nepadlo nám nic, jo, GG, nedá se něco dělat. Máme tady něco, nemáme kredity, blingy, ach jo, no nic. Lidi, ale zapomněl jsem.
máme tu skin season. Já to kupuju momentálně na Lily, protože to je asi momentálně nejlepší brawler, na koho to koupit. Jo. Continue, vezmeme si ten bílej. Tady tenhle ten. A nebo, uvidíme. Jestli by tady tenhle ten, jo. Tenhle ten. Tam. Tak, máme to. OK lidi,